Pavle, schválila tenhle mod tvůj žena, teda tvoje žena? Ne. Hail to the king, baby. Nic si neříkej. Jsi kamarád, tak nic neřekneš. Ne! Ne! Ne, opakuj to po mně! Yeah. A je to tady. Invite. Spustit hru. Chat. Moment pravdy. Potřebuji kooperaci, nula teček od všech. Ne! Ono to funguje! Ne! To ne! Let's go, konečně tě vidím, mám takovou radost, můžem hrát! Let's go! Pavle, máš radost, že vidíš tohle? Jakoby, včera jsem si to užil hodně, ale já jsem rád, že to funguje hlavně. Díky ti za každodenní zlepšení nálady. Okay, Pavle. Čekám na Melichara, jakmile se připojí Melichar, tak mu... Já, hele, on prostě na tom trval, já nemám co k tomu víc říct, jako by to Pavel, co si čekal? Počkej, hele, zepředu dobrý, ale... To. Ty kozy mi lagujou hru. To je dobrá fyzika, že? A je plně customizovatelná. Ty to ne, to, jak customizovat, co znamená customizovat, Pavle? Co znamená customizovat tu fyziku, aby to bounceval třeba ještě víc? Okay, wow. Začněte rok 2024 správně. Jo no. Melichare, to je tvůj novej stoicismus? Co to je? Až byla Trojanova už píše o tom, jak je to nerealistický, tato fyzika, ale dobře. Počkej, nejsme nějací rychlí? Melichard dneska nechce hrát, to není fér. Ne, ale já právě zkouším jinou metodu, já zkouším jinou metodu, Vojto, víš? Jo takhle, jo. Já s tebou chci hrát, jenom zkouším jinou metodu. Ty jsi viděl ty videa. Nemyslíš, že hrát nechci. Ty jsi viděl ty Sigma videa. Jenom zkouším trošku jiný přístup. Jo, jasně, chápu. Ty zkoušíš prostě, ten stoický. Já prostě vím to, že i když nic neřeknu, tak na konci budu mít větší top dono než ty, takže se zbytečně bych se tady scházoval. Kdo přidal ten kůmerskej emote do chatu? Co to je za prde... OK, boys. To je... Já mám celý chat zaspamovaný, slovy... Pak holka v legínách a ještě kozy. Já se bojím, že ten Pavel měl prostě a jednoduše... Jako... Já se bojím, že Pavel permanentně zničil tenhle chat a hlavně i moje vnímání objektivní reality. Fakt dík, Pavle. Fakt dík! Roli, dík za 8, děkuji. Skyte, dík za 10 darovaných savošů. Kai, dík za 11. Mamlesi, dík za 50. Děkuji. Bubeku, děkuji. A Night Soul, dík za 4000. Ovnu. Halo. Kde je Pavel? Ne, my se ti jo. Už je Freddy? Je tam Freddy Falper? Aha, já myslím, že to je nová mobka. Pavle. Kápete, že taky nám nazval toho čmoudem? Co? Kde je čmoud? Znáš nějakýho čmouda? Wow, Pavle. Já jo? Jak vám, Pavle, já to svář, já jenom slyšu do hajzeta. Wow. Pavle, já mám celý chat zaspamovaný obrovskou pastou. Víš co, takhle by se mohla jmenovat nějaká, já nevím, nějaký seriál. Bush a čmoud. Zrovna Amerika rozná. Kámo, proč jsem dneska tak nahlas? Ale dál to rozvádět. Já tady nic není. Jasně, že... Ha? OK, dobrý, 12 kreditů, aspoň něco. Tenhle Fire Exit neotvírám, to je fake. Ne! Ne! Oh, to ne, už zase. První teleport, to ne! Kluci! Já slyším, ale až v dálce. To mi, co to přidáváš? Co to přidáváš? OK, ty emotikony musíme komplet zabanovat. Befi, dík za 53. Ha? Hail to the king, baby. Co to kliká? Kluci! Prosím, pojďte za mým hlasem, je tady klíč, potřebuji odemknout. Oh no!
Nikdy jsem neviděl tuto hru. Prosím, pojď za mnou, prosím. Já jdu za tebou, kde jsi? Prosím. Na den jsem dostal 38. Potřebuji z vězení. Bych z tebe vyjel duši Agrlov. Jak jsi říkal, že jsem ti s***l tvůj chat? Já myslel zlepšil, já jsem viděl tolik koziček, že teďko nebudu týden honit, já je úplně skvělej, všichni se baví, jo, to, Pavle, já si myslím, že pozitivní energie je dobrá energie. Já si myslím, že jsi ten chat tím, že jsi hrál včera Fortnite spíš. Ne, to ne, já jsem hrál s Alkanem, to bylo v pohodě, takže jsem je, naučil jsem ho GG Alkane. Ok, tak to, dobře, no, jo. Yes! Jsem back! Kamo... Pak si zapne Fortnite s Alkanem, ale... a pak nadává, že se mu s***l chat. Pavle, to já si myslím, že to... Ne, u Clashe se lidi chovali, skvěle, opravdu. Jo? Jo, jo, bylo to cool. Hele, ale já nechápu, proč ty si nainstaloval kumerský prostě outfity do Lethal Company a já teďko šel do horny vězení. Mně teďko, já jsem se zamknul teleportem do horny jailu. Já to nedělám totiž pro sebe, protože jsem navržený, já to dělám pro své diváky. Jo, okej, solidní kou, Pavle. Pavle, ty tvoje kozy jsou tak velký, že lezou skrz ten motor. Ty to vidíš? Jo, já vidím. Jo, aha. Ty tvoje to je... kozy taky lezou skrz ten motor. No tak logicky, že máš stejný model. Jako kdybych byl Brunslák, už se zeptám, kolikátky máš. Vidu, dejchej. Dělá si proč covidem, to mi dělat nemůžeš. Tady to je zavřeno. Jak se sem dostal? Je došla baterka. Jo, pojď, já ti to ukážu. Bychom měli jít asi. No to jo? Je Higroder. Tady ještě. Hele! Ahojda! Motor! To je 100 voltů. To je dobrý, já jakoby dneska cítím titán na první rán. Dneska usmrní titánkem. V pohodě, prostě stačí si koupit jiný oblek a cecky budou pryč. Aha, okej. Jenom na default skinu, prostě. Já se fakt nemůžu soustředit na tu hru, Pavle. Navíc tohle to jsou nerealistický ženský proporce, můžeš to odinstalovat? To je pěkně s***. Prostě, hele, kdo bude chtít být chlap, tak si vezme jiný skin. Pavle, schválila tenhle mod tvůj žena, teda tvoje žena. Myška o tom neví, nic si neříkej. Když jsi kamarád, tak nic neřekneš. Co to dupe, vole? Já nevím. Oši, já vlastně nevím, jak jsme se sem dostali, já jsem se sem naportil za váma. To je... Já myslím, že celou dobu zná tu cestu, když já byl ve vězení a on se sem portnul. Ne, já vím velkou... Upřímně. Jak jste se sem dostali, Hajzet, jak jste se sem dostal? Štěpáne, zamkni, ukážu ten styl. Ha? Co to bylo za zvuk? Štěpáne, zamkni, ukážu ten styl. Co to je za zvuk? Co to je za zvuk? Co to je? Ty taky slepý, do... tak odkud to mohlo přijít? Je to pod schodama. Tady jsme s mojím chábrem, dík na zahradě. No to ne. Tak to je dobře. No jo, ale kudy se tady teda dostaneme, chat? Nějaký nápad? Musíme vypadnout. Mě ještě dostane Turita, Aleše Bejra, tak jakoby... Ha? Někoho slyším. Hail to the king, baby. Haló? Tudy. Slyším? Jdu? Tady dolů. Dobře. No jistě, že to je ucpaný. Našel jsem fire exit, Vojto. Já jsem viděl kotlára, který funguje. Reálnou, dobrou strategii. Ty p***,
Což je Melichara, to je hodně špatný. Budeme asi tam. To není dobrý, to není Melichar. To je muž. Ne, tohle není běžný Melichar. Tak to je kon. Počkej, který Fire Exit tenhle myslel? Chat, který Fire Exit myslel? Který Fire Exit myslel, chat? OK, jdeme. Ne, nejdeme. Tadyhle ten. No to nás je těžko. Tak ten další. A to už je vybitý, tato baterka. Tenhle je mrtvej, tak ten druhej. Hlavně si s těma kozama nevyraz zuby, Vojto. To už se stalo. Ta jejich fyzika je dosti nerealistická. Ty. Dělám povinné výšky. Pěkný páteční večer všem, ne. Co také popíjejí. Ne, ne. Ne, ne! A, ah, dobrý, tu minu zastavej dvěte. Pod schodama a za dveřma doleva. Ne. Ty Thief at midnight. OK, dobrý, juked. Oj, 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 oj. To musím proběhnout. Ne! Nedělej to. Vojto! Ne, to nejsem já! Pavle, drž hubu. Pavle, drž... Otej se. Ne! Ne! Ne, neopakuj to po mně! Prostě, stačí si koupit jiný oblek a se s tím budou... Nestačí! Tady ten to musí být. Ho, ho! Jo, to je ono. Rychle, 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 rychle. Schizo Pavel, ty vole, mluví o oblecích. Neodlítávejte! To ještě stihnu. Hail to the king, baby. Já to nestihnu. Já musím položit ten engine. Já to nestihnu s ním. Dělej. Já nemám vůbec žádnou staminu. Ne! Ne! Vy prostě se soustředíte jenom na cecky, necháte se tam pozabíjet. Pavle, jsi umřel na masku. Ne, jsem už na toho masky dál. No nic, tak jsme se krásně rozehráli. Jo, Melikare, jestli mi chtěl něco sdělit? No, že jsme si kvit, tak trošku Vojto a stoická metoda opravdu pomohla. Jsem na 4K. Cože? Kde je Vojta? Komu mám ukázat ten fakát? Kde? On se dívá přímo na mě. On se dívá doslova přímo na mě. Tak počkat, co ty? Nevím jména. Prosím? Pavle, a ten mimik mod je ale teďko na... Protože oni vypadají jako... Já jsem taky 4K, na mě neukazuje. A víš co, tobě to přeju, kamaráde. Tobě to přeju. Díky, Melikare. Budeme si pomáhat dneska? Dáme to dohromady? Já vám pomáhám a přeju vždycky, takže... Ten mimik je teďko jako jednoduše rozpoznatelný, protože nemá obrovský kozy, Pavle. No. Já vím, koupíme pak skin a když změníme suity, tak ono to bude kopírovat i ty suity. To jsem zvědavý. A to nebaví, už tak jsou ti mimici. A, Vojto. Vidíš to, co vidím já? Ne, ještě ne. A však i minule tam byly dva úly. Já to nevidím přes ty kozy. Já to slyším. Jo, já to slyším. Tak co, jdem na to? Ty vole, až se vrátíme, ne? Tak to uděláme jako final tak jo, push. Jo, dobře. Sedte na to až na konci, proboha. Proboha, vy popičáci, jdeme. Kuba zase, děkuju ti za 53 měsíců, plicní bacile, dík za 10, děkuju ti. Shay Maiden, dík za půl roku, Real Ženo, dík za 50, děkuju ti. Benny, dík za 23, Velty, dík za 100 bitů, děkuju vám. Chutná. Toto mi si budeš přidávat, mimochodem, každý nový emotikon každý 5 minut, já ti toho moda vezmu, ok? Kde vzal tu čepicu? Reálně to tady budeš extrémně saturovat, bude to tady akorát ty vole zaspomovaný, bez jakýhokoliv smyslu. Kdo to vůbec je? Kdo to mluví? Nikdo tady nemluví. Aho? Kdo to je? Nikdo tady nemluví, ale někdo hraje na piano. Někdo tady hraje na piano, je tady takovej... Ale on tam podle mě kupuje zase ten boombox, ne? My jsme nechali jeho říka za námi, ale on si určitě zase to bude demonetizovaný. Nemá kurva. Peníze a navíc já neslyším hudbu, že by někdo přistál. Hovno ta slas, tak to má být, díky za pajdu.
Jsem doma. Ty vole, bacha, je tady otevřená venta někde na stropě, bude. Mr. Grab your throat. Grál Pando, je rozdíl mezi tím, když píšou lidi něco, co dává smysl, versus když prostě a jednoduše skopíruješ ty vole, dbej píšeš furt dokola, jenom to, co je nově přidaný, protože je to nově přidaný. Pětkrát udělal a začíná mě to bolet. A určitě nebudu pouštět výpečky na boomboxu. Počkat, to je nějaká zkrátka tady, nebo co? Za prvé, proč se neukazují jména do prdele? On myslel, že ten mimik a skočil dolů. Proč se neukazují jména? Tohle to přede mnou, proč nevidí jména? Za druhé, proč se neukazují jména? Proč stále skočili? Proč myslel? Ne. Jí skočili. Můžete jít nějaká nová finta z TikToku? Pavle, co jsi tam zase dělá? Pavle, prostě ty vole, ne, my máme obrovský kozy, který mi lagujou hru, mimik vypadá normálně a ještě nefungujou jména. Co se děje, kurva? Pavle, jste... další! Kdo to je? A to není mimik, který má kozy. Vy jste přišli toho, z toho Fire Exitu? Co to kurva, no, co se děje? Tady já už zase slyším hlasy! Proč slyším Vojtu? Jsem jediný, komu je... Kdo to? Proč mluvíš těma krát do mě, Medichar? Ty vole, co Pavel uvařil, co Pavel uvařil. O čem to kurva, co se děje? Ajzete, já chápu, co se děje. Já tě slyším dvakrát. Co? Teďka mluvíš normálně. Mám to skočit taky? Co se mluví? Mám to skočit? Kdo to mluví? Haló? Ne, neskákej tam, neskákej. Dolej, asi mimik přežil to a mluví. Přestaň, Melichare, přestaň okamžitě. Okamžitě přestaň, Melichare. A kde je Vojta? Já nevím, ale ty mluvíš dvakrát. Ty kotor, já jsem slyšel, to je Vojta. Já tě slyším do každého ucha jinak. Už vám to musí přežít ten mimik, jdeme. Já jsem poseru, ale já pak nechápu. Vojto, kdo to je? Nemá kozí, ten mimik je mimik. Kdo to je? Kdo to je? To je bezkozák. Bezkozák, zmiš! Ten Aizet to prostě mimik ztratil. Dobrý, on mě nechává. Proč má v sobě chlapa? Proč má v sobě chlapa? Číslo? To co odportí zpátky? To co odportí zpátky k mojí exitu a se poseru, ty vole, to je konec. Ne. Tohle byl Real Sex 2.0, tohle byl Sex 2.0. Ne, a hlavně jak neděkuji za Donu. Prosím, ať hlavně kurva neděkuji za Donu. Já mu poděkuju za Donu, já jsem jedinej mrtvej. Yes, poděkuju hlavně za Donu. Hlavně jak neděkuji kurva za Donu. Ale jaká je šance? Co dělá Herdy? Blesk! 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 Proč své, když ještě, když je venku? Janí, čet, je to por nebo mina, kurva? Čet! Je to por nebo mina, dělá to zvuk? Čím jak to džukne? To je trouba, to je trouba. Port? Tak jdu. Dobré. To je tam, kde jsme byli, ne? Tak to, tak to může použít jen Fire Exit. To není takovej, ne? Tudy jsme přišli. Co ti jebe? Let's go. Blesk! Proč se furt řve? Blesk! Co? Hrom! Hrom! On se prostě mluví sám pro sebe. A hledá nějaký romy nebo Hrom. Něco. Co? On trolí mimika. Jo, on mluví furt tyhle catchfráze, proto, aby když pak bude mimik, tak aby to opa... To je zmrt! To je jednoduchý, je to jednoduchý. Koupíme sud, všichni povinně si dají hazard sud. To je zmrt! Ten Kotlar je jak update jinde na streamu jsem slyšel, jak píše jeho hlasem o nějakých rasistech. Ahoj Vojto! Počkejte, počkejte, dáme Vojtovi oznámení, ne? Já vím, že mě Vojta poslouchá. A Vojto, tyhle ty efekty budeš taky mít, až si konečně koupíš, jak jsi slíbil ten Roadcaster Pro 2. Ale ne. S dnešním Top Donem, myslím, už na něj máš a můžeš si ho klidně objednat. Mimochodem, má taky 4K Top Dono i Roadcaster Pro 2. Řekl bych, že dneska vedu. To je blázen. Hrom! Já hrom!
Hele, prosím tě. Kdo je tenhle? Vůbec nevím, kde jsem. Kdo je tohle? No, tak teď tady je jeden, dva... Kdo je? Kdo je ten vedle Melichara? Main entrance, kde je kurva loď? To je mimik, ale on prostě nefunguje. Bez kozák? Bez kozák! Hej. Tam je, on může být i venku? Bez kozák. Melichar! To je vůjče na druhou stranu prostě. Bro. Ty vole, to je broken jak blázen. Možná bych si nepamatoval, kde je tady počne. Nedupej, nedupej, nedupej na tom šortě. Kulo. Ty vole, to... Hrom! Nemáš říct blesk, ty idioté, letíme pryč. Jelej, pojď dovnitř, zadrž hubu. Aha. Tam nechá ještě toho Pavla, ten se totálně nasere. Jak to vidíš? Dobrý, Pavle! Tady, odlítáme. GG. To je mimik, ty blázna, zajď. Ne, on šel pro tebe, víš, a já jsem utíkal, tady zůstane. Aizet říkal, že... Sleduj. Jak to ztratí. Jsem pryč. Nedá se jinak. A nechápu ten Vojta, že skočil na začátku. Vojto, to no on skočil na začátku a já jsem kvůli němu byl úplně vyschýzovaný, ty vole. Pavle! Oni tě tam nechali, nejsi naštvaný lehce. Nejsi lehce frustrovaný. Že odletěli bez tebe. Co se ti honí v hlavě, Pavle? Hajset má stejně větší kozy IRL. Kurva, protože vy jste šli jak mimici, opakovali jste ty stejné fráze a neměli jste jmenovky, mně zmizely jmenovky vevnitř. Však mimici nemají kozy. Jo, ale na to nemyslím, vy jste šli všichni tři chůzí, takhle na mě. A jsme tam schýzovali. Co? Prostě teď v hlavě nedokážu tohleto zpracovat, tu situaci ale, jako já se omlouvám, ale tam nešlo jinak to udělat. Tady byl mimik a my jsme zavřeli dveře a odletěli. Já byl ten mimik. Já jsem ti to říkal, Pavle, že máš zůstat tady. Taky jsi mi říkal, že je Flygan v píči a tam hledám Flygana ve skurvený poušti, jak idiot, ty já vole. Já jsem ti říkal, že jsi Melichar... prostě to tam odnese. Úplně jenom vidí, jak je tam cíklo, že odnese tu baterku a já tam prostě jak kokáte, jenom vidím, jak ta loď lede, prostě letí pryč. Pavle, proč takhle Pavle, proč takhle křičíš? Včera jsem, ne asi, teď jsem to chtěl říct, já jsem včera byl na... Veš, vždycky jenom po nás. Pavle, včera jsem byl na streamu, koukal jsem, jak jsi mluvil s Bugsmixem. Kterýma hraješ tuhle tu hru, my jsme jediní, po kterých zveš, řekni mi proč. No, ne asi. To je pravda, Pavle, na nás si dovolíš, ale na international kamarády, co jsou už slavný v zahraničí, ne? Ne, Bugsy, promiň Bugsy, ahoj Bugsy, tady na mě tady zveš, ty vole. Bugsy, nedáme někdy spolu zase gaming house. Bugsy, díky tobě jsem tím sem. Bugsy, platinu a mistra republiky bych bez tebe nedal. Fakt, jakoby hodně pokrytecký, Pavle, nečekal jsem se, jak to budeš chovat ke kamarádům. To jste řekl. Pak skoro na mistrovství České republiky nedorazil. No? A uprostřed zápasu šel plít na hajzl, protože měl kocovinu jak debil. Ty vole, no. Ale tak jakoby to určitě nebyl jediný v tom gaming house, kdo měl takový stavy. My jsme neměli gaming house. Ty vole, a co to bylo? Ty myslíš rok 2016, tak to byl... Byl ty vole, Pavel o tom chce mluvit asi tolik jako Epstein o svém ostrově. Takže jsem mikroanalyzuju to, co jsem... Dobrý. Pavle, kdo byl na seznamu? Kdo byl na seznamu v tvým gaming house? Oh shit, paják. No, jako Epsteinův seznam. Jak tam byl ten delay, než to zpracoval. A pak samozřejmě, že Pavlovi to přijde extrémně funny. A mám rád. Čeho mám to riskovat, když je tady Pavou. Tam nebyl žádnej gate. Tady je! OK, tím pádem by mělo být vrchní patro dobrý, ale... Ne, teleporté, to nebudu riskovat. Ty vole, hoši, támhle je pavouk jak blázen. Tady dole, nelez dolů. Ty vole, dneska přišlo tolik peněz, potřebuji naši dneska
Kde zas našel tu kasu ten blázen? Kettlebell, dobré! Vojto, tam je to slepý. No to jo, ale já mám kettlebell. Vojto, vidím, že máš kettlebell, vyměním za kettlebell. Já, až budu mít větší top dono jak ty, tak vyměním, protože pak ta kasa bude sedět. Takzvaně mi kasa, su kasa, chápeš? Počkej, tak jako teď jsme vyrovnaní. Jo. No, takže kdo bude mít vyšší, tak si může vzít kasu. Jo. Nechyj tady, položí tady. Za chvíli se to rozhodne. Já fakt jsou dneska nějací potichu. Já si počkám. Já totiž vím, že ty nejenom, že přijdeš o tu kasu, ale přijdeš i o ty osmičky zbylý. Já už žádný nemám. Ty vole, no. Nejlepší je, když už nemáš co ztratit, Vojto. Už nemám co ztratit. A ty to hodně speedrunuješ, no. Já už nic nemám. Ani to velo. Nemám ani... Přesně, už nemám ani instantní uklidnění v podobě vela, já už nemám nic. No, tak budeš dělat dechový cvičení dneska. Cože? Hm. Hele, ale vem si, že jsi tři dny. Tady jsme s mojím chábrem. Ty pičo, je tu? On jí vzal! On se odportil, ne, paják je dole, on se odportil. Kamu! Nepíču! Daj, je tu? Tady je! On se zase odportil, ten debil. Jo, no, tady jsem... Tady on! Dobrý, máme, běž. To se prav spruk. To je hezký, ale nechceš to... Jasně. Ale vlastně tady mám to. Jasně, že já tam zůstanu vlastně na Frederika Fazbejrovského. Takový ty charitos. Oh, ty limonády, to bych si mohl dát. Jsem si jich koupil asi 20 a žádnou z nich jsem ještě nepil já to vždycky dávám lidem, když tady někdo, když sem někdo přijde. To je taková kapa, vyloženě, hajzi, to chlastá solo, 40 gramů cukru, 0,33 litru drinku. Já musím přestat s tím řvaním, mě bolej hlasivky, chat. Jsem bolej držičku klidnější. A proč jel si baterku teda? Za kolik si hajzi sundá triko, proč se ptáš mě? Protože mám v té baterce. Pojďal, proč jsem tě neviděl na Twitchi, měl si ban? Ne. Aha. Navíc, proč se na to lidi ptají 5. ledna, když můj ban jsem stal 16. prosince? Já nejsem akorát na hlavní stránce, ale jsi mě hledal přes hlavní stránku, tak ty vole. Je tady pár lidí, co tady má follow, se přidej k ním. Tak to nevím úplně, jako by lepší na to mít míň celou týdy, ale to je možná... Pořádá vystonická venuše, Pavle, krev a mlíko. To spíš, to spíš. Ne, on bude můj brzo. Bohužel nacházíme se zrovna v kultuře, která by byla schopná ocenit krásu vystonické venuše. Tekokot. A všichni vždycky oceňovali krásu vestonické venuše. Jak si dával Instagram to story, nebo tě oči z toho světla, co máš za monitorem? Já mám na 15%, běžně Pavel ho má třeba na 80, má LED lighty. Tí lighty od Elgaza. Tady po stravě, tak jsem si ji koupil. Hajzet nosí na 3x lahváče, vole. To je zrození venou všechny. Kamarádi, já už bych nikam nejel. Hodně jsem jich donesl, 3 basičky jsem donesl teďka. Dále cinkačka to je, jo. Kurvě, tam byly 3 piva, tak celou dobu jenom nosím piva sem a tam. Hoši, zavoláme kurvy na priva, tak přijdu. Jo, teď už jsme kurvy, na co chceš volat další? No, my nejsme. Chci poslat Twitch e-mail o Umbanu. Nevím, podle mě ne, podle mě mi pošle e-mail, až moment, kdy mě vrátí na hlavní stránku. Jsou snadno prodatelní. Nebo mi vrátí ten tu fiveku, jakože jsem partner. Zlatko, pojď se mnou na privát. Ale kokot, tak co robíš? Já tu hrám CSko s kosovcami, smurfové... Je na hovno, že ty mimiky poznáš tak, že nemají kozy, mě to taky sere, upřímně. Jako jo, no, já souhlasím. Ten mod vypnul jenom proto, abychom nevěděli, že to jsou mimici. Já souhlasím. Víte co, jak já fiveku vidím a v chatu jí nemám, myslím. Lethal Company. To už je tak přemodovaný, že už to vůbec nefíluju, že hraju Lethal Company, co by? To já to fíluju, mě jenom vadí. Nepřijde, že už hraju úplně jinou hru nějakou. Já jsem děkoval za tuby. No, jasný, v pohodě. V chatu nemám fiveku, chat, to jsem zkoušel. Jelej, startuj to, ať je tady Vojta, ať mu něco řekne. Ty pičo.
hovno už je to tady. Vojto, přivoláváme tě, ať mu zavřeš ústa. Jdu na to. Jenom ty nám dokážeš v této situaci pomoci. Jdu na to. Let's fucking go. Volíme si tebe. Naloaduju to. Vstoupím tam. Nebojte, já jsem musel poslat, to není možný. Počkej, to ti poslat, kurva. To se najednou z ničeho nic rozjeli tady, prostě praky už to padá. Pavle! Nevím, no. Pavle! Ten no. Kozatej mod breakuje mimiky, breakuje aj další monstra. Co jsi to tam dal? Co jsem říkal. Dobře, ale Bugstrix se mi to včera nevadilo, ne? Jo no, proč nemůžete být víc jak Bugstrix? Já jsem to věděl, že to řekne. Já jsem ho chtěl nabejít na to, jak to řekne. Wow. Klikněte to a šipněte wow. To, v tom jasno. Já bych udělal to, že bych tam dal ten fix toho boomboxu a dal bych pryč ty cecky. Já bych dal 100 pro pryč ceciáše, protože jinak ty vole nemá smysl mít mimiky, plus to breakuje moji pozornost a další mody. Přesně tak. A upřímně ti mimici jako jsou docela těžší. Ale když jsem to dal pryč, tak prostě ty modely byly neviditelné. Ty cecky jsou jediná věc, co saveuje moji hru. Pavle, cecky pryč, přidat. Aleš, Bejr, Turety, ne, já tam nemůžu dát cecky, ty cecky jsou povinnej mod teďka, to prostě bez toho Freddy můžeš rád ani vanilu. Čmouda? Pavle, ty už jsi tak v prdeli, že už fakt potřebuješ prostě kozatý. Tomáš, lesy, 8-pixelový ceciáše. To je něco neskutečného. Tvoje Vojto, jak tohle můžeš říct ne? Jak tohle můžeš říct ne? Pavle, já jakoby, já prostě, já o tebe mám starost, ty vole, tohle to už regulérně je diagnóza. Počká, jim to klejmnou na Steamu, je to kol? Já tě neslyším se svůj brain rot, Vojto. Já bych si myslím, že tohle je diferenční diagnózu. Další litr, co poslal Real Atiov, tomu se určitě líbí se cíli, děkuji. To jsou podle mě nějaký indický, ty ve donoři, nebo turecký, co mají zabanovaný porno stránky, tak si prostě pustili tvůj Twitch. A pro Amourant není live, tak regulérně dostáváš ty donaty teď ty. Vaj, Pavle, já nemůžu mluvit. Já už jsem tady, já nevím, to začal padat, tak svině, to je nějaký spiknutí, to jsem někdo musel poslat. Pavle, spiknutí většinou nezahrnuje to, že ti lidi dělají dobře. No. Epstein by povídal, no. Okej, no jistě, to se zase něco naučil. Tak, tady máme novou narážku. A je to tady. Tak. A je to tady. Ještě dneska to jak se vyvalilo to pivo z podlahy. Ty krávo. Ježišimar, já vidím tu gambu. Press E to gamble. Tak počkejte, v čem počívá ta gamba, to chci jako vidět. To chci se, jestli prohraju celou jako... Hovno, já nám zdabloval prachy! Please hold a scrap on your hand. Jaká je procentuální šance na double? Já jsem právě zdoubloval prachy. Hovno, píčovina. Počkej, znova. Ještě jak tam je taková hudba dobrá, ne? OK, dobrý. Kola. Sva nula, dobrý GG. Teď já. Proč já mám nula scrapů? Jaký je scrap? Double, Markus double. Půjďte mi k tomu, kurva. Já musím jít pro věc. Ty píčo! Teď já. Yes! Hodně dobrý. Komu, synkačka. Dobré, ale jakoby můžeme tohle streamovat, nemusíš být na kiku, aby jsme dostali permu jak devy, vole. Máš to schválený od Slovenska. Ty kokot! Ty pičo! Hej, kámo, tohle sto... A tohle je real? Tohle... Čere, je to real? Čere, dá se takhle zdablit výplata. Ty pičko. Doma 4000 zkušenou... 4000 oginačky, já taky zkusím. Jak čekaj frontu na tu gambu? Do píči! Ty sračko! To je dubíček! Hej, ale ty vole, ty seš loser, ty si běž zamrdat. No jo, ty vole. Já. Proč to stojí čtyři? Vy jste totální noobové. Ty vole, vy jste noobové. Teď si to poslal tu gambu. Neumíte to podojit. Není to nakrmený, kurva, tak to na to nešel. Vy debilové, už jsme to prodali, ty maty už jsou úplně vyšťavený, musí je počkat zase za měsíc, až to přijdou z kolbenky nakrmit. O, double kill. Počkejte, až přijde táta a nakrmí to. Double kill.
Jo, ty vole, teď tam s nohy stěď, já Markus double. Dobré, máme peníze kapitána už. Ne. Jaj, kdo to zase nuluje. Kurva, už ty flašky máme za tři. Vy jste fakt kokej. Chill chat W a letíme na Titán! Děkuju, Marky. Wow. Počkej, jak to funguje? Počkej, já musím... Pojď! Fuck yeah, jsem back na původní hodnotě. Počkej, pojďme na kilo. Mrtka! Puste mi k tomu! Yes! A teď kilo, pojď mi kill, čo? 600! Pičo, čum! Čum! Kde je to? Ty pičo! Jebe ti? Kdo je gambler? Kdo je nejlepší gambler? Jsi takovej haluzás, to není možný. Vypadni. Prostě já mám flašky za jedna, ahoj, tam mám za 640. Kurva. Ještě. Já jsem si úplně posledně dal mikrofon. Jdi do prdele, velikare! Moment, triple! Kurva, ještě jednou. Kurva, natáka. Ten jeden kredit. Kurva! Ne. Já si musím oddychnout s hlasivkama. Kurva! Že já progamblím ti. Jo, jsem back. Vypadni. Jsem back. Ještě double, triple a jsme back. Píčo, projebal jsem kill. Mám kill, sorry. Tak na W klíč, pojď. Ježišmarja. Já už fakt neřvu dneska, chat. Já už mám úplně hlasivky v píči po tomhle. Co jsem z desetinásobil lahve. Tady proti tomuhle modu žádný výhrady nejsou. No to ne je skvělej, ty vole, Pavle. Ne, to v žádném případě. Ale Pavle, já to beru tak, že prostě tady se nagamblíme na itemech ve hře a tím pádem nás to nebude lákat IRL. Jo, takhle to většinou funguje, no. Já ano, si to myslím. Ano, tomu se říká gamblení z druhý ruky. Jistě. Na to se vždycky odvolává trainbrex. Vem si pivka za 600. O? Gambler. Jo. Šum. Na těch 600 za pivo, mrtko! Letíme na Titán a Pavle kupujeme utility belt. Ty vole, 1500 volta, kamarádi. Co ti jebe? Hej, to je větší, ty vole, než top dono prostě některých streamerů. Čet, kdo mi právě napsal, abych ho nachcel. To jsem byl já, promiň. No? To jsme byli my všichni. My všichni, a co bude přesně tolika prakama těla? Já skvělý vzpomínky na to mám, Velichare, no. Ano, hajzísku, ale jak ti to pomohlo skvělý? Prosím to tě. Tak. Takže Titána pořádnej nákup, a dneska se tady rozšoupneme. Jak si utility belt? Jo, no. A jo, utility belt, to je více místa? To koupíme ty zepgany. Já bych koupil rocket launcher. Nakupte si, já si jdu pro belt. A pajatři konečně umřou, co kdybychom koupili 4 roky dlouže? Raz Feruzík za 7. Petarder, děkuju za půl roku. Justkio, díky za 2, děkuju. Jerry, díky za 34. Smek, díky za 4. Pete, díky za 19. To jsi to koupil, Vojto. Utility. Já na tom chci taky něco vydělat. Že mám? Uj. Jako jeden, jo, prostě jeden. Jo? Jsem říkal, kup si, ty nakupuješ, já nedělám tady z ty rozhodnutí. Ty postavy jsou dost drahý. Já si vezmu 6 itemů. Já někdo, kdo má již 6 let přítelkyni, tak mu to nepřijde vůbec ani vtipné, ani zajímavé, ani to je tomu tak, no. A teď si vem, že jeden z nás je ženatý, jo. Ale ta gamba se fakt povedla, ta to vynahrazuje, Pavle. No to jako ty vole. Perfektní, Pavle, perfektní. Ta gamba, ty vole, i všechno odpouští. Já jsem hitnul jako první desetinásobek, takže... Počkejte, utility stojí 1090, na to už nemáme. Pavle, doslova ti líbu půlky, protože jsem hitnul desetinásobek v gambě a mám dopamin po zbytek večera. No vidíš to, já jsem... Co tady dělá... Co to je?
To je novej boombox. Triple Wolf, děkuji za 10. To je ten, jo, to je tohleto. To je, on ti taky dal 10, pan Wolf? Ano, teďka mi přišlo 10 sabíčků. Jo, to je frajer. Děkuji, dali mě, dali mě. Proč nás nevarovali, vole, že jede nejlepší takovýhle, pánové. Abych uvážil dobrý kafe, kurva. Je čas, Pavle, je čas. Na Titána, na Magora. Ale pořádnej nákup tam ještě prcní. Kolik máme peněz? Máme 1000 už jenom. Jenom? Ty jsi Magor, jsme nikdy neměli jenom za celou tisíc dobu. Za celou dobu, co to hrajeme, jsme nikdy neměli litr, ty blázne. Nejde zdablovat i celá ta kvota. Počkej, a ty jsi něco objednal? Ne. Kdyby double top Dona. Ne, asi někomu musí vyjít v Gambě, že zdablujeme Dono. Tribe si díky za 7 měsíců. Subukai díky za 15, Spirit díky za 2 roky, díky. Dobrý bonus. Dva. Dobrý bonusíček, nestěžuju si. Ne, tam furt není skin, my se furt si tak nutí s těma ceckama. Jaký skin by tam měl být? Ten Pavel tam, Pavel, to je taková smůla, že mod, který jsi tam sám dal, protože jsi nadržený honič, 95% tvýho mozkomíšního moku je sperma. A on tam není skin, který to vrací. Chudák ten tak Pavel. Učítal. Chudák ten Pavel, že s váma dementama tam musí trpět. Kamu, ty to jsou jedinej Pavel, tady chce mori s ceckama, my chceme hrát opravdu, ty vole. Prostě, jenom rádi, že to má takto hodit, ty vole. Je tomu a to je pravda, he's right, he's right. Vem si, že bychom, že bychom měli grupu, kde nemůžeš blamovat jednoduše jednoho týpečka, co to utankuje. To bychom se na ničem nedomluvili potom, že? No přesně, no hlavně bychom ty vole byli absolutně v koncích. Na koho to ty vole hodíš? To by bylo trapný. To by bylo trapošení, ty vole. Pavle, letíme už na ten Titán. Pavle, koupíš jo, je tam. Prosím, Pavle, koupil Pavle. Si by ten Rocket Launcher? Pavle! To píč, já nevidím na tu obrazovku, ale koupí velký hovno! A koupil... Titán, super! Já ti to ukážu. Objednal si mi ty džíny, co vypadá... Tady je kolegíny. Džegi... Wooo, yeah! Už vidím ty schody až do nebes. Ty vole! To je jak žebřík do nebe, kamaráde. Můžu skákat? Jsme na Titan, doufám, že jste rádi, nevidíme ani na vlastní host. To je super. Budeme se lezet dovnitř. Máme čekat ještě na... Na co tady máme čekat? Budeme se lezet dovnitř, já nevím kudy. Jako my jdeme na Titan bez baterie. Hej, kde jsme to přistáli? Tady se jde, tady je světlo. Tady polaně a no, tady už jsou schody, ježiš, to je easy. Dobré, už se napakovat jak blázínek. Vy tak si jich za 7, děkuju. Knajpiku jich za 82 měsíců, děkuju. Knajpik zapomněl odpojit kredit. Čet, tyhle zprávy jsou tak urážlivý. OK, čet? Ale je to vodost zasekanější, než to bylo to Lethal Company, ty mody už jsou... Oh, snubák! Plně tato ty kozy dělají strašný problém, nejenom s fyzikou, ale i s performancem. Co ty zajíco holky? Pavel nezná limity. Dárek! Konvica! Komedie! Potichu, čet. Lampa za kilo. Bacha, tu masku nesmíš držet. Airhorn. Kolik tady toho já se asi udělám? Co to bylo? Wolfe, díky za 10 darovaných, ty blázne. Je tady ještě jedna maska, už bych neměl místo. Ty vole, jak se můžu svítit, to je super. Včas jsem to důstej. Ha? Huh?
Chlapci, tu je cinkačka! Chlapci, tu je cinkačka, Pavle. No jasně. Ale potom ano, jsem viděl večer, ano, vás, že jsem viděl večer, nechci dneska ano, domů. Udělej to. Dorme, dokážeš si představit takový první rande? Ježiš, kurva. Disco. Oh, baby. Tak, teď to musím. Zdárně dopravit všechno dolů. Takhle airhorn slychávám od mámy z ložnice. Wow, chat. Akronyme, dík za 20 měsíců, Karle dík za 47, Tribble dík za 10 měsíců, Valsi dík za 50. Mě v PSK kurvil ten toolbelt, ale já mám v piči od začátku, to podle mě fakt dělají ty kozy, když oni se tam seknou ty vole, v momentu skáčou hodně, tak se ti protočejí okolo hlavy, tak ti obmotá ty vole levá cecka prostě krk a uškrtí se tvoje postava vole, ta grafika, jak to má potom vypočítat? Ta hra nemá fall damage, prej nemá fall damage, tak tady kundi bádek si myslí, že hraju poprvý dnes. Ty kamery na helmě kurvy FPSka, jo to asi taky no. Ty mi přijde relativně zbytečný. Počkej, kdyma se jde. Ha? Nic nevidím, už. Tak, cinka léra začíná. Lampa. Airhorn. Maska. Konvice. Oh, snubák další. A ještě jeden snubák. Takže celkem 4 kila. Let's go. A potomka, jo. S tím se dá žít, jim ho. Přemýšlel se o tom anniversary updateu. Čeho? Jo, Slendermana. Jako mohl bych ho dát, no, to je na jeden stream. Už mám pocit, že se ho nahoře zvrtlo. Určitě ne. LXD, dík za 2 roky. Akronyme, dík za 20. Oni mají určitě plný ruce lootu. Plný ruce lootu. Melichare. No. Brunsla právě dal post na Instagram, tak mám děvče Nikulku a dal společnou fotku. Ne, jo. Já tomu nevěřím. Voler, frajeři. Tvoje frajer. Hele, rande, který dáš za jeden den a hned jste spolu, já si myslím, že to má dlouhý trvání potom. To jsou základy pro pevný vztah. Jo, ale normálně. Funkali, že si, what the fuck. Blesk, Brom. Dobré. Brom, Blesk. Pavle, 4 kila jsem dones, je to dobré. Ale je to už asi bohovně, Vojto, jo, okay. Bych šel Fire Exitem. Jo, okej. Okay. Fire Exit je tady vedle. Ty vole, já nevím, jestli ty kozy mi to lagujou, ale reálně mám dneska nejhorší performance ze všech dní. Fuck, jako ty FPSka. FPSka nejsou příjemný. Od kedy hráš s Hajzetom? Já s ním nehraju, on hraje se mnou. Jak říkám, jak bude v shopu k dispozici nějaký jiný suit, tak to swapujem a tam cestky nebudou. Kamery a kozy berou nejvíc pe... Cože? Grznár! Ne, kotlár! Kotlár, já nic nemám kotlár, nemám nic kotlár! Ty pičo! Tam jsou noví umělci, UE5 grafika, nová kapitola a příběh. Ta hra se dostala z mrtvé hry na docela živou, takže pokud někdy by si chtěl dát hororovku, tak by mě moc potěšilo, kdyby se vidět u tebe. Nejde vzít? Nejde vzít. Pavle. Pavle, musím dát ty kozy pryč. Já vím, že ti to trhá srdce, já vím, že to je krutý, já vím, že to je ostrý a chci po tobě hodně, ale Pavle, musíme dát ty cecky pryč. Předtím to fungovalo skvěle, mimici, tohle všechno, utility belt, hele bomba, ale Pavle, já žádám tě o hodně, prosím, vzdal by ses aspoň těch virtuálních naditejch mlíkáren, ceciášů, těch pětiček, těch obrovských cendiášů, dandáků, drndáků, mlíka. Ne. Hail to the king, baby.
Ty vole, on má prsten. Ty vole, Pavel prostě a řekne ne, kozy zůstávají, odmítne elaborovat a jde nahánět Roma. Proč ne? Víš, za prstínek. No, ne, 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 já nejsem rasista! No jo. Kotlár security, to znamená, že jsi bezpečí, ale jsi bezpečí sám před sebou! Ty pičo! Ty pičo! Ty pičo! Hunting season. O kurva. Ne! O žádná věstonická veruše, babu. Ty pičo, to je v prdeli! Kumr mimik! On je prostě kumr mimik! Mě nahání Melichar, co si chce vyhonit, péro. Tohle je hodně špatný, tohle je hodně špatný. Melicharé, jaký je tvůj názor na menšiny? Jak to udělal? Já jsem piči. Kurva, já tu mikrofonu mám nějaký chlupy a mě to šimrá na držce, vole, to je hrubý. Co? Proč teď mluví jak hajzet? Kdo je tohle? To jako... Gratulace, ne? Jo, jo, gratulace k Top Donu, super Melichare, já jsem taky rád, ale potřebuji jít pryč, už musím jít. Počkej, čas jít do... Počkej, já jim dám put. Pavle? Pavle? Haló? Haló? Kluci? Kdo tady chodí? Cinkačka doslova. Pavle? Máš cinkačku? Jebem na to, jdem do piče. Jdeme do prdele, Pavle. Blesk! Hrom! Ty pičo, ty pičo. Styl, styl, dneska je krásně. Ne, není, se. Není krásně, není to tady dobrý. Ty pičo, vole, tak já jdu do prdele. Je tam ještě něco? Ještě klíč. O kurva. Ty vole, já slyším. Ne, nechoďte za mnou. Ten mimik řekl blesk, protože Pavel ho to učil, ten píčus. Ten Pavel konstantně haslí. Fur blesk, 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 blesk. A potom jeho mimik říká blesk, no to je velký překvapení. Dement. A dobrý. To ne, do píči. No jo, já jsem mohl žít, kdyby Heisled nedělal píčoviny, že? Ale jinak dobrý. Hele, kolik z nás, kolik před... Jak to, že máme 4 casualties? No, protože jsme žili dělat píčoviny. Já když jsem teď umřel, to jo, ale já když jsem teď umřel, tak mi to ukázalo, že jsem jedinej mrtvej. Tak asi je to rozbitý. Teď mi to, teď fakt, já jsem umřel, ukázalo mi to, že jsem jedinej mrtvej, neslyšel jsem vás, nic. Jako je to celý extrémně vonky, fakt jako ty cecky skurvily jako 50% všeho, od performanceu po výkonu, prostě nevím, hele. Jo, jo, Vojto, můžu za to cecky. Ty vole, ani ten mimik mě nemohl zabít. Ty cecky. Je to celý strašlivě zabugovaný. Prostě šovinistický. Ne, asi Pavle, normálně ani diváci z toho nemají radost. Pavle, jako, Pavle, je to broken jak blázen. Jak nemůžeš mít radost z tohohle, jak prostě? Jak, nechápu, Pavle, ty jsi ten typický frajer prostě, 4 kamarádi, chlapi, největší kamarádi od základky a ty pak kozama skurví Spartu! Vojto, věř mi, kdo nainstaloval Gambu do téhle videohry? No ty, ta je super, tu tam nech, ale dej do hajzlu ty kozy. Tam si určitě nepochybil, jo? Ale víš co, Češi, my jsme Češi, my si vzpomínáme jenom na to špatný.
Jsi zemrt, Pavle, ty kozy. Proč ukazuješ na mě, Melicharej Pavel, tady? Ty vole, já se z vás poseru, vy jste totální kokoti. A ty jsi taky poslal, že jsi mi slyšel na to, vole. Odprvíš. Co to koupil? Co koupil? Já jsem šetřil na ty skurvený obleky, abychom neměli už všecky tady. A nikdo to utratil. Pavle, a co takhle dát do prdele ten mod a pak nebudeš mu začetřit vůbec na to? Aby si neměl něco, co si tam modnul! Proč bys za to platil? Proč bys za to platil? Jakom zjistili, že zase budou všichni neviditelní do píče! Pavle, tak tam nech základní modely, dej do prdele ty oči, ty top hety, kozy. Já jsem ten Doctor Strange a teďka vám říkám, že tohle je prostě ta jediná realita, kde to prostě jsme vyhráli. Ne, já odmítám být v jediným realmu, a sice v realmu, kde všechny ženský mají prdel jako Felicie! Pavle, já jsem utek od Call of Duty, protože tam jsou už ty Nicki Minaj a ty mi je dáš do Lethal Company, ty jsi takový pičus. Co to kurva? OK. Zapomněl jsem na chvíli na kozy. To je co? O kurva. On je tady ne... On je tam prostě nechal. To ti jebe? Jo, jebe mi, Melichar jsem vlezl a hnedka mě tu nechal ten kokot. Tak díje, já na něj koukám, projdi. Nazdar, hoši. Nazdar. Počkat, po kom jde? OK, Pavle, ta hra je broken jak blázen. Pavle, co jsi udělal? Ty prostě, abys měl virtuální kurvy! Ty jsi skurvil celou hru, ta hra je úplně v píči. Ta hra je doslova nejvíc broken, co jsem nikdy hrál. Ty pičo, Pavle. Pavle, já bych ti fakt doporučil. Já na něj koukám. Dobře. Hajze, ty jíš volt momentálně, když koukáš? Nejím nic, kurva. No tak jakoby, že bys mohl prostě jako... Jo, no to je blbý, no. Ne! O ne! O ne. Protože je to GG. Proč píšete GG? Kvůli čemu píšete GG? Jistě bojuješ, určitě. Kvůli čemu píšete GG? Pavle, já mám panenku. Oh, já mám panenku na sobě. Ty smrdě! Ty čuráčku, kde je ten Pavel? Já ho zabiju za ty kozy, za to, že mě tam nechal s tím callheadem. Já ho roztrám! Kde je? Dejte mi někdo kvér, já ho jdu zastřelit. Pavle! Do píči! Muzika nejde zastavit. Nejde na to, že zastavit.
Cítám a skurvený Ailes dok to zajebe. Ty, kde jste? Kluci? Kluci, jasný. Kluci. Čau Vojto, poslal jsem ti na business mail svůj životopis na pozici přítelkyně. Ok, tomu, jako dobrý vtip, ale já tomu odmítám uvěřit. To za mnou dejchá, kurva, fix. Však BTV, on není mrtvej nebo co? Business mail. Duchý se nebo co? Co se mnou přiš? Pavel vypadá jak přijetá žába. Jako v reálu večer. Nutcracker. To je. Proč tam za mnou dejchala nějaká píča, ty vole, co to bylo? No ještě chvilku a podle mě tím kozám narostou nožičky. Ale Jinole, děkuji. Boží, kde jste? Neříkejte mi, že zase jste všichni mrtví. Proč ten titán teda hrajem? Když nejste schopni přežít, ani když kempíte venku vyloženě. Je to prdel. Tohle jak má Pavel plnou hubu keců, když poprvý neuzel jako první. Ne, to ne. Ty máš můj skin a nemáš cecky! Ale tam Pavel dal gambu jen, protože to řekl Artix. Jo, to nás nějak napadlo. To nám nějak docvaklo. Tak to je, ty chci vidět kláč, chci vidět kláč. To je blázen. To je blázínek. To je blázen! Ježi, tady vole, ty kozy můžou smužit jen jako trampolína. Ty koko, to co zandál. Ty vole, blbý je, že teď bude nesnesitelný a ty kozy neodendá. Teď bude mi ego trip, teď bude horší jak Melichar. A já nevím, já kdy měl naposledy ego trip. Jako tenhle rok? Kovka, pěkně. Zatím se ten titán docela vyplácí, boys. Ty pičo, Pavle, já normálně mám chuť ti ublížit v Minecraftu za to, co jsi kurva dal za ty mody. Mně se bugujou textury, mě odlítnul v obraz do stropu. Pak se mi tam koza mi prostě zalepí levý oko, ty vole. Objeví se panenka, ty vole. Bagnu se ve dveřích, tvoje tlustá prdel se tam verve. Pavle! Nemůžeš někdo svádět na kozy, Vojto, ty jsi prostě jak ten nedobrovolnej celibát. Já jsem incel! A říkám, že všechny ženský jdou do prdele! Můžou ženy podle tebe! Mano, můžou za to! Měli byste se vrátit k základům, kdy muž vládne. Ženy můžou za tvůj posranej život! To teda můžou! Já o tom budu točit vlogy na YouTube, kamaráde, počkej, já ti řeknu. Počkej, tady si ho musím zastat, Pavle, tady si ho musím zastat, ve Vojtově případě opravdu můžou. Pavle, já jsem muž. Pavle, já jsem muž, který ho vychovali ženy, za všechno můžou. Hele. Poslední Titan Run, tak doletíme na company, pak se nám refreshne shop, určitě tam bude možnost koupit nějakýho jinýho suitu. Ale proč bys ty vole spolíhal na to, že musíš koupit suit, když stačí odstranit ten muzeum? Protože aspoň na videoru vy fakt chcete to dávat Alt F4 a chcete, abych vám posílal nový profil, kde to není, když se to dost udělá. Jo, jestli to znamená, že budu mít stabilní FPSka, ta hra nebude bugovat každý run, tak ano. Ale prostě poslední run, zkusíme ten shop refresh, jestli to tam bude. Ahoj. Prostě on je horší jak Alkan s Fortnite shopem. Tak to chceš dát Alt F4 doslova teďka? Já. Pavle, nic si nepřeju víc teď v životě, kromě toho mít větší top donu než Melichar. Pavle, já přinést toho Aleše Bejra, jako tu turetu, prosím. No já bych rád. Jo? Že já se bojím se to domrdal zase. Ne. Tohle je nejhorší lead, já si myslím, že jakoby Little Company už prostě mody to zničili, GG. Já jsem to říkal, že to bude třeba. Byla to dobrá hra, ale prostě už jsme zašli moc daleko s těma modama. Cítím, že hraju Little Company. Vždycky je nějaký point of no return. Všechny mody dobrý, jo, ale ty kozy, tam to už mi nesedne. Prostě já už se necítím, že hraju Little Company kvůli ním.
Já jsem úplně v pohodě s feelem, já nejsem v pohodě s tím, že to vůbec nefunguje ta hra, do píče. To je prostě nereálný, protože je to nereálný, protože ženská s takovýma kozama by nikdy nedělala tuhle tu práci. Nedělala práci, tyhle, kde si něco, kde si mákne. Čeky taky říkal, že to modi zničili. Už jsem na to přišel. To je hrozně jako nereálný. Nevím, co byste dělali s menstruací, to zjistíme příští Lethal Company stream, až to nám Herdy namoduje. Že ty postavy budou krvácet z vagíny. Místo hydrogena, brnu svíči! Kurva! On tady přidá ten Shining mod, ty vole, kde se otevřou veš a vyplaví se krev. Jo, jo. Golden Kappa! Čer, Golden Kappa! Golden Kappa is close, já. Já jsem byl moc nadšený z té Golden Kappy, já se omlouvám. Pavla, no já vím, já jdu od ne, to ne, to ne, ne, ne. Já jsem byl příliš nadšený z toho, že je tady Golden Kappa train, ty blázne. Bém aktivovaný, zlatý. A já umřu, takže to teď nemůžu říct dalším. Z party, to je škoda. Já fakt, že podle mě by prostě cecky měly zůstat v chatu a jinak kompletně mimo Twitch. Samozřejmě nic proti streamerkám, jakoby, hele víš co. Dokud dodržujou pravidla Twitche, chill. Je, to nešaliery, vítám vás. Že proč přijete všichni kapa, když teď logicky tu zlatou kapu mít nemůžete? Co? Co tě zabilo? Je, slyším Herdy, já. Já mám Golden Kappa train, vy blázni! To je ten Fosper. Haló, Flygane? Golden Kappa train, už jsme tak moc back. Hail to the king, baby. Čo ti jebe? No. Jak zajebu nad krakera. Nezajebeš vůbec, není šance. Nehýbej se. Je, tohle mu nevyjde. Děkuju, vy magoři. Já si musím být tom. Ojoj. Děkuji, Magoři. Nojmis, dík za 11. Honzo, díky moc. Sushi, dík za 5 darovaných. Melounus, děkuji ti za gifty. Děkuju. Každý, kdo teďko má resub, bity, aspoň 100 bitů, nebo kolik tam je minimum. Gifted sub. Cokoliv z toho, tak automaticky je v tomhle trainu, který mu odemkne pak zlatou kapu. Na úplně celý Twitch. Nicméně do té doby psát kapu nemá smysl, protože nebudete mít zlato. To je až potom, co doběhne ten train, dojde do konce. Hur hur hur. Haló, Freddy Fazbear? Díky bohu, vole, konečně vidím cecky. Dobré. Ty vole. Já to ochladím. Dobře tam nalítnul. Já nevím, jak jsi to ten Pavel řekl na mě nebo na tu očičku. Vítám vás. Co mám dělat s tou malou píčou? Hail to the king, baby. Co mám dělat? Kámo, měl by si zdát na ty asma, vole, nějaký přípravek, nějaký stříkátko. Ty vole, stříkátko, ajaj, tak to máme další mod. Nevracím. Nějaký stříkátko na asma. Če, vy jste magoři, vy jste... Do prdele, já to jsem paranoidní už druhou mapu po sobě. Magoři, kolik tady posíláte těch eventů? Já si myslím, že on to nevydrží prostě, ty vole, on dá pryč kozy, ale... Melichare, máš pravdu, dneska jsme neměli jet na top dono. Já to dneska docela půjdu, kamaráde, ty ne? Já ne, já mám totiž Golden Kappa train, takže je to... Jo, u mě je Golden Kappa a já vás vůbec neslyším přes ty alerty, protože mi furt něco chodí. Jo, to RNG. Vytočil jsem nejenom 10, ty vole, 10 násobek na pivka, ale i Golden Kappu. Jo, to je taky dobrý.
Co ten Pavel dělá? On obdivuje kozy na tý mrtvole. Jak se to vlní, to je super. Co dělá ten Pavel? Si to můžu užít, až mi do toho kecat ten plešatej debil. On to úplně ztratil. Mně přijde, že sleduju prostě 2013 nějaký gameplay nebo let's play z Minecraftu, že mě od 15 let bylo zápka. Mně přijde, že nesleduju muže, který furt hlásá, že má manželku. On to vždycky říkám, tohle to každý týden to je horší. Je, to mnohem horší každý týden. Ani ten Bugstrix ho nezachránil, nesklidnil. Hele, ale ta krev, on namodoval tu menstruaci už. Ne. Pavle, já o tebe mám seriózní obavy. Co to kurva děláš? Married by the way. Married by the way. Pavle, jaký to je prostě být muž přes 30 let? Já to prostě potřebuju, já už to možná vím. To jsou videory, to se nepočítá, já nevím, o čem mluvíš. Aha. Jasně, no to je něco jako když lidi říkají, že pusa se nepočítá jako podvádění, že jo? Ty vole, tak do tohohle nejdu, do téhle konverzace. Tak to, do toho bych nezapředával. Já bych do toho vůbec nezapředával. Já bych zapředl do pořádný gamby, protože tenhle obraz stojí 69 a já ho vytočím na 690. Já vytočím ten fan, počkej. Já si myslím, že že podvádění to není jenom když políbíš homieho. Přesně. Dělej, ještě jeden double, ještě double, zdabluj, go next, double, znova to zdabluj. Zdablit! Ježiši, to je loser. Prokletí rodiny Oravců pokračuje. To je takovej red... Ten Pavel, já se bojím, že to prostě ztratil, že jsme ho ztratili. Já to ochladím. Čiže ještě jeden? Pokračujem. Já to ochladím. Píši. Aj. Počkej, to půjde. Hell to bych. Prděle. Já doufám, že zdabluju svůj současný kapa train ještě. Počkej, já jdu zdablit Pavla. Vysem se na to, dneska to nepůjde. Ne! Hej, on se zajebal do stěny tou prdelí tak silně, že nejde vytáhnout. Já nemůžu vytáhnout Pavla! Tam je zase klíčema kozama. Jo, on se mají za... Hej, proč mají ty kostýmy i podpatky? Já se bojím, že ten Pavel reálně... My jsme tak moc zpátky! Hovno, máš 10-násobek? Jo, pojď mi! Reborn Studios, nespamuj furt tu kapu, ještě mám jeden. Máš to pokoušet. Jeden cápek, 50% zpráv všetku. Oh, triple kill, ty píčo. Znova triple, dávej triple. Neuvěřitelný, bože říkám, že ty zlatý kapy máte až když ten train dojede, blázní. Už to nejde. Já to ochladím. Dej mi a vezmeš mě aspoň na ještě. Tak to je moje odpověď. 3-0. Tak jo, obraz za 69, chci ho dostat na 690, baby. Mrtka, svině, kunda, fáč, pičus! Dobré, jsme back. Jsme back, ale já chci bejt víc než back, já chci bejt... YES! 680! LET'S FUCKING GO! Let's go! Dabluj to ještě. Mám to zdablit na 376! Mám to zdablit na 1300, jo? Dej to na 1300, já bych... Okej, počkej. Bez čepice. Jestli dáme teďko tenhle ten level Golden Kappa Trainu, tak to ještě zdablu. Pojď. Dobré, ale protahuj to. Já vím, že potřebuješ second hand dopamin. Já to dám, mám 300, mám fan do 300. Dej ho na 3 litry. Pojď.
Ty pičo! 700! Kamo, máme itemy za 14 tovek dohromady. Okej, okej, train tam je. Okej, jdu na to, jdu na to, jdu na to, jdu na to! Obraz za 680. Točím, točím, točím. Mrtka! 304! Znova! Tisíc! Ty blázne! Už jsme na litru. Kamarád, mám, počkej. Ty vole, 2 litry. Kolik máme teďko kreditu? Já chci utility belt a... Ne, Vojto, dej to tam, Bugstix to včera nedal, dej to tam. Bugstix nedal 2 litry. Ten nás potahá, Yeah, jako kvota nic moc? Ty vole. Chat, mám tam poslat dvojku. Takže já jsem si skipnul alert, já nic neslyším. Na litr, pomer na dvojku. Já tam dám ten fen za 700. Nedávaj tam ten fen, to je naše záloha, ty idiot. Jo, jo, ten fen, drž ten fen jako zálohu. Drž ten fen jako zálohu. Jasně, já jsem musel skipnout alerty, já jsem tady furt slyšel resuby. OK, boys! Mám to tam poslat. 2 litry za obraz. Za všechny ty Golden Kappas resubs. Magoři. Já se zblázním, jestli dopadne. Pojď už! Pojď! Počkej! Počkej, posílám to tam. Press E to gamble. Let's fucking go! Ty kundí hvízdě! 2040 obraz. Bome, kurva. Kamaráde, tohle už je od Picassa, ty blázne. Já to jemu, já nemůžu, já to nevydržím. On to udělal. On to udělal. To je magor, kámo, my máme 3500. Ty vole. Tady už, hoši, končíme. Končíme, ne, už stačilo, fakt. Už končíme? Ale viděli jste někdy obraz za 4K, ty vole, to bych chtěl vidět. Hele! Jsi někdy fan za 3000? Ty vole, GG. Hele. Hoši. Když to zdablu ještě jednou, ten obraz bude mít větší cenu než moje top dono. Ten obraz bude víc jak moje top D, kámo. Ty vole, pojďme to probrat. Já se jim poděkuju za resuby. Mástry, díky za gifty, Pipalku, díky za 17, Žiane, díky za 3, Angeloku, díky za 33, Flepe, díky za 17, Billboardy, díky za gifty, Caba. Čet, dejte ten level 14, do trainu, na zlatou kapu, jdeme na 4K, dáme doslova nejdražší item ve hře. Pavel říká, že do toho máme jít, že čtverku již King Dick Paul tu neměl, tak to tam dej. Ty vole, měl bych. Jakoby mě už se zpomaluje train, já když teďko to nevydabluju a ještě mi skončí train, já budu mít takovej dopaminový crash, že normálně budu mít deprese a budete mě muset mazlit těma kozama, abych se z toho probudil. Kdyby si toho Pavla slyšel, jak je nadšený. Počkej, Pavel teďka volá mě a chce mi říct, co si o to myslí. Počkej, já se ho zeptám. Haló. Ano. Alfa hodil 20 gifted, ok, jdu na to. Jdu na to, Alfa, jdu na to. Jdu na to. Ale Pavel říkal, že Bugstrix to včera vzdal hrozně brzo a že chce, abys to tam poslal a protože... Okej, jsem snad Bugstrix. Jsem snad Bugstrix, let's do it. Do piče, děvka! Po, za chvíli jsem back. Hele, v tom případě nebojte se. Já mám ještě fan a zachráním to, okej? Okay? Ještě musíš to zachránit, jsme v píči, GG, go next. To není všem dům konec. Jakoby tohle byla cená lekce gamblingu. Ty vy idioti, my nebudeme mít na nic, my nebudeme mít na planetu, na výbavu, nic, my jsme mohli být boháči. Správnej gambler nikdy neodchází domů s výhrou, takže pokaždé. To je pravda. Ty vole! HiZ, 98% gamblerů přestává před velkou výhrou. Jestli nemáš aspoň 2,5 litru, ještě ho tam pošli. Dávám to tam. Haló. Ej, proč tak dojebalo?
Kurva, v pohodě, dokud nejseš na nule, ještě furt je prostor. To půjde. Ty pičo! 5600 za fakt! Kámo, ty jsi magor, okamžitě do prodej, okamžitě do okýnka, okamžitě! Hojto, viděl jsi už někdy pen za 11 000? Jo, kupoval jsem ho určitě. Na svoji hlavu. Hajzet, musíš myslet ekonomicky, řekni. Ty vole, dokud nikdo z nás nemá 5600 top drone, tak to nemůžeš dát. Volá mi Pavel. Poraď se s expertem, poraď se s mod expertem. No, Pavel, už si chceš povídat. No. Cashler, dík za 27, Korty, dík za 7, děkuju moc, chat, za obrovský množství subů, re-subů, donos, doufám, že se dneska dobře bavíte u streamečku. Doufám, že máte krásný víkend před vámi, plno skvělých zážitků s kamarády, přítelkyněma, rodinou, jo. Kinečko, čilíček, všechno tohle sto. Jo. Kámo, já jsem v životě neslyšel Pavla tak nadšenýho a tak plnýho dopaminu jako teď. Hej, to není možný, ani když nainstaloval ty kozy. On mě doslova prosil, že mi pošle tu samou podložku, co mu dala Míša k Vánocům, když tam ten fén pošlu. Počkej, tu podložku, kde je Míša s prsama. On to úplně ztratil. On prostě hrozně chce, já to tam dám. To je fuj, dej to tam. Pavle, jenom kvůli tobě to tam dám, Dej to tam. To píči. Dobrý. V pohodě, to je v pohodě. To ještě, dej tam triple a jsi zpátky úplně na pohodu. Tak triple, pojď. Triple. Kámo, to je blázen! 8 000! Kolik to stojí? 8 460! Kokot! A to furt není 10. Už jste někdy viděli fan za 16 000? Ne, ale myslím si, že brzo uvidíme fan za nulu. Ne! Jo. Já se nebojím. Ty jsi kundi hvízdek, ty jsi kundi hvízd. Znova triple. Správně, já to vidím úplně stejně. Znova triple, dokud to není za 10 aspoň, tak to nemá smysl. Ty vole, minus 8 000, no nic. Do prdele. Já to ochladím. Pořádku. Už jsme přišli o moc, já myslím, že už to je nakrmený a další už musí být vin. Jo, to jo, teďko tam je toho, teď je tam ten máty tak narvanej, že ti to chce dát zpátky, aby si ulevil. On normálně chce prasknout, aby si ulevil a dal ti to back. Ono to prosí, aby to máčknul. Jo, vraž to tam, ty vole, vraž to, kurva, já tím úplně žiju, vraž to tam. Dělej to, hajze, ty si to teď nezmáčkneš, hajze, ty si nezmáčkneš to Ečko, já si pro tebe dojdu. Pilíš 400 metrů ode mě, zmáčkni to Ečko, okamžitě. Už jsem na tisícovce. Já vím, že jo, v pohodě, dej to tam 10 násobek a jsi na 10 litrech. Mám znova? Jo, 10 násobek. Tak jo. Pome. Ty vole! My jsme tak moc zpátky, kurva! Tak moc back. Tak moc zpátky! Teď to zdabluj na 6. Teď to zdabluj a pak 12. Ano, taky mi to vyšlo. Ty pičo, to je tohle, o tomhle mluvím. Kurva, ty výpočty byly jasný, já jsem to věděl. Gambling je jednoduchá matematika, to prostě zvládne, ty vole, na to nepotřebuješ být Oppenheimer, kurva, teď, 12 000, ty vole, 12 000. Tak pojď, cítím to, dej mi těch 10 000, dělej. Ne, 3 000. Kurva, v pohodě, nesmíme se nechat odradit, menší zaškobrtnutí, v pořádku. Do prdele. Ty vole, to je... Teď už pomůže. Cože? Akro mi hodil 50 gifted subů, pičo, aspoň někdo vyhrává teď. Vycpi to tam zpátky. Blím se s tím mikrofonem, je dojebaný, kurva. Dej mi
desetinásobek. Teď. Ten times. Nechápu, jak ten stream může ovlivnit. Co to okay, dobrý start. Jsme zpátky, jsme zpátky. Už nevolám nikdy přes ten stream skurvenej. Melichare, nemáš přes broadcast. Počkej, cítím to. Ty vole. Hajzet, položu na chvíli, já si ho chci podržet v ruce na chvilku. Ne, ty to chceš protočit sám. Nechci, já ho chci podržet v ruce, já chci jenom cítit, jaký to je mít něco tak drahýho v ruce. Já nemám, vole, Louis Vuitton v sračky, vole. Vojto, že jsi to ty? Jednou Balenciaga, dej mi jednou Balenciaga, fan. Vojto, udělám to jenom proto, že ti právě Acro giftnu 50 cent. Děkuju. Oh. Jaký to je pocit? Řekni to, jaký to je pocit? Já si myslím, že ten pocit je, že se to měli jít střelit. Ne, ne, co děláš? No. Dělej, desetka. Desetka jedem. Jsi blázen, takový investiční potenciál. Tady, jo. Já doufám, že takhle budeš investovat, to je minulý rok. Dej mi triple kill. Hajzet, říkej si, říkej si. S, P, U, H. Co by udělal Hauker? Zgambil to, desetinásobek, dělej. Já jsem si doteď říkal, co by udělal Herdin, a proto to tam posílám. Takže... Herdin by šel na plastiku a zvětšil si kozy za výhru. Dávej! Ty sračko. Kámo, ty vole, kdo to nenakrmil? Víc jsou úplně nakrmený. Poslední spin, ať už vyhraju nebo prohraju, tenhle je poslední. Okej. Je poslední. Okej. Je na čase. Je na čase se kurva vrátit! Jo. Dobrý, jdem ty do píči. Ty pičo, vole, tak ať máme aspoň na planetu. Já už nemůžu zvlát, už to vzpomínám. Máme aspoň na planetu, kam můžeme odletět. Wow, skvělý, vole, ten gambling se fakt vyplatil, boys. Jakoby promrdali jsme dost času, ale hlavní je, že máme výsledky. Hele, kolik potřebujeme kvotu na to, aby Pavel odstranil ty obrovský mlíkárny? Dopamin. 1100, úplně v pohodě, vole, ne? Tak, to bychom měli někam letět, ne? Ty jsi nemocný člověk, víš o tom, co? I'm a sick fuck. I like the quick fuck. Přesně tak. Rent je stormy, to bude dobrý. Koneth. Confirm. Confirm. Můžem letět? Jdu si pro pití, já nemyslím. Kde je ten kundí bádek? Do lodi. Do lodi. Tak už se jede, kurva? Už do lodi. Haló? Do lodi. Už jdu, ale počkejte, já musím resetovat hru, jo? Chat, level 16, golden kappa, train vy jste magoři, děkuji. Duna a za šílený množství. Rýsabíčků, nových sabíčků, okay? Giftidíčků. Začněte rok 2024 správně. Dobrý. Já mám reset. S předplatným. Pojďme český Twitch vytáhnout zpět. Čísla v prosinci byly banger. Ale den, vole, podívej se na to. Melcha se odpojil? Jo, takže můžeme odletět. Za chvíli přijde Golden Kappa, za chvíli se ty emoty rozdají, jestli se tady celý level nepokoří, ano. That's true, that's pretty true. Tak. A já že mám problém. Pavle, jeden dobrý mod si nainstaloval. Kurva. No nic? Lecánek, dík za novýho. Si bude muset dát jeden rychlej restart. Jano, dík za gifty, děkuju moc. Vás. Protože furt tady nejsou na výběr spiny. No? No, tak to asi odebereme ty cecky, že jo? Tak to je čas, Pavle, tu hru konečně vrátit do hratelného. Pavle! Aby vám nepraskly ty vole varlata, no. Všichni máte Golden Cupu, GG.
Pavle. Ne, jako realita je, že si musíme přiznat, že kdybych nepřestal, tak ten fan by teďka stál třeba 40, ale prostě já jsem nechtěl, aby se na mě víc čekal, Pavle, tak jsem to prostě radši katnul. Jakoby je to pravda, no. Pavle, hlavně by bylo důležitý jako vrátit, pojď dát všechny mody, co byly minulý týden, kdy to fungovalo. Počkej, a přijde k tomu jenom tu gambu. Moment, mám alert. Čet, jako mít ty vole normální kapu. Posíláš 600. Tecký mod je top. Dobrý, tak, wow, tak jdem dál. Dobře, tak se to sved na peníze, no, to je super, Pavle, ale ta hra je furt broken! A Melichar bude chtít invite, protože se odpojil a fixuje mic. Melichar, jestli to je celý PC, super. Jak si vyřešil ty FPS dropy, nevyřešil. Tak mezi tím vyřešíme ty mody teda, no. Já si myslím, že FPS dropy se vyřešejí záhadně v moment, kdy odstraní ty píčoviny na hlavu a ty obrovský cecanice. Ukaž ten plakáč ještě, ukaž ten plakáč. Pavle, to by je normálně, no. Jako má skrucenej ten prst, hohoho. Hail to the king, baby. Ten moment, když někoho ukážeš prostříček, abys ho setřel, ty vole, v tomu máš prokopnutej. Pavle, prosím tě, ty máš zvadlý péro, ty impotente, vole, fixuješ to tady na kozák, drž hubu a kuky, ty mody vody instalovat! Hlavně, takže ty máš péro, ty vole. To je hodně kukej, vody instalovat ty mody, mazej makat! Pavle! Pavle! Hej, Pavle! Hej, Pavle! No? Fixni prosím boombox. Ježišmarja. Co ty? Ha? Tak, Pavel jde udělat nový modlist, aby jsme mohli třeba v 11:30 začít hrát hru. Ale jako hrát hru. Če, vy jste blázni, absolutně. Vy jste blázni, ten Twitch je, ten český Twitch je fakt rozjetej od toho prosince, teďko dál. Chat, já řeknu něco, co chci, aby nikdo z vás neklipnul. Nikdo z vás to nesmí klipnout. Nikdo z vás to nesmí klipnout. Když to kurva uvidím kdekoliv, tak jste kokotí a fakt si vás najdu. Od budoucí příklad. Proto se jim mutnu ve hře. Pro jistotu jsem to poslal. Já si myslím, že HiZ, Lethal Company a celkově noví diváci docela oživili teďko český Twitch. Ale nikdo neklipu, že jsem to vůbec přiznal. Jo? Protože vyloženě by mě nechal, abych mu lízal paty v moment, kdybychom dorazili na burger tady v Liberci. Já to nechci zažít. Jména známá jméno.